Ježiš, víš, jak jsem se lekl? Ty nejsi... Takže zdravím všechny a dneska si zahrajeme další Hello Neighbor hru. Jmenuje se to Hello Neighbor Hide and Seek. A nemám nejmenší tušení, o čem to je. Ale jdem se na to mrknout. Měl by to být jako myslím nějaký prequel k sousedovi. A už jsme tady. Aha, hodiny. Počkat, co? Cože? Co? Tohle nechápu. Jo, tady... Tam je sousedův syn, počkat, co? Není to... Počkat, není to ten, co nám otevřel ty dveře? Jo, jak, jasně, Hello Neighbor Hide and Seek, takže my tady teďka... My teďka asi máme hrát na schovku tady s tímhle... Co tady je? Můžeme něco udělat? Jo. Tak to asi nic. Tu máš, počkat, co? Ono se to... Sousede, pusť mě! No. Tak se jdem porozhlídnout. A my ten obraz nemůžeme oddělat. Jasně, tady je ta díra. Je, tam jsme my, vidíte to? My normálně tam jsme, tyjo. Kámo, počkej, já se za tebou chci dostat. Tak asi nic. Ale jako jestli to dobře chápu, tak... počkat, co? Další cutscéna? Jdem vysklít okno. Tak jdem tady. Počkat, cože? Au. Nice, no. Krásný dům. To by mě nenapadlo, že někdo může mít takhle úžasný dům, tyjo. Hej, ale ne, co se tady stalo? Co to je? O co tady v týhletý hře jde? Tuším, že bychom asi měli jít tam nahoru, ale jak se tam mám dostat? Jo, mimochodem, tahle hra už je trochu starší. Je tak rok stará. Ale jako je to slyšel jsem, že to je dobrá hra, tak jsem si řekl, že když už jako jsme začali nějak tak trochu odhalovat ten příběh v Hello Neighboru, no respektive už jsme odhalili, že soused má syna, který ho zavřel do sklepa, ale jako tak teďka to vůbec mě nedává smysl, proč teda nejsem ve sklepě, když, jestli hraju za sousedu, no vlastně ne, já hraju, proč ten syn není ve sklepě? Tohle nech. Tohle prostě ne, mě hlava nebere. Jo, aha, tak my asi máme jít tudy. Lemur! Čau, králi Jelimáne! Ježiš, asi ještě trochu musím upravit ovládání. Tak, už je to dobrý, už jsem tady zpátky. Tak. Počkat, co? Aha.
takže my máme sbírat nějak zvířata. A... Ne, kámo! Takže my teďka asi máme nějak sbírat zvířata. Steak, jo. Je, hele, tady je kámoš, pojď, steak, no pojď, kámo. Teďka si musíme jít tady. Tyjo, to je hardcore. Jo, ale tohle nechápu. O co tady jde, jakože? Jako vím, že máme asi nějak sbírat ty zvířata. Prosím, ať už to funguje, tyjo, ten gejzír velký. No vidá, tohle je teprve přístup. O, co je to za vejce, tyjo? Jo.
Ježiš, víš, jak jsem se lekl? Ty nejseš normální, tyjo. To si ani nedokážeš představit, jak jsem se lekl. Tyjo. Teoreticky, když se takhle rozběhnu. Prosím, jo, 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 jo. Nice. Jo, mimochodem, jestli vás zajímá, kde jsem tuhle tu hru sehnal, tak dá se koupit na Epic Games Launcheru. Tam se dá sehnat taky například Fortnite. Takže jestli hrajete, jo, akorát to samozřejmě není zdarma. To ne, ty Hello Neighbor hry něco stojí. Jo, hej, my se tam teďka kvůli tomu ptákovi nedostaneme! A teď po nás... Cože? Jak se semka dostal? Hej, kámo, sorry, ale já mám na práci lepší věci. Je, zvířátka. Nice. My můžeme na toho ptáka? Hej, ptáku, počkej. My jsme na tom ptákovi, jo. To je super. Hele, co jít na tu skříň? Shotguna! Shotguna. Tam je shotguna, tyjo. Sleepy normální Hello Neighbor. Já mimochodem, víte, co je zajímavý? Že tohle je to, tohle je asi ho větší hororovka než Hello Neighbor. Tyjo, honem! Tak mě chyť jednou, mě zajímá, co se stane, když mě chytíš. Ježíš, já to musím trochu stlumit, takže ještě jeden střih. No tak nic, tak to nefunguje, ale to je jedno. Tak. Au. Hej, toho ptáka musíme se střelit. Ježíš, tak to bylo easy, ale... Pojď, ptačisko! No, sír, super. Víte, co bychom teď asi měli udělat? Aha, opis je super!
Zkusíme se střelit toho sisla. Škoda. Tahle hra má myslím nějakých 5 aktů, takže to budem... To je ten sousedův syn, asi slepej. Stoj, stoj, stoj! Dobrý, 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 tyjo, nám to jde. Tam je nějaký zvíře, tyjo. Něco bude taky určitě tady. Co? Takže tady jakože... Aha. Tady je takovej rýno. Rýno, rýno. Oh, yeah! Stoj, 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 stoj. Tak, tady, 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 tady. Nice. Jo, nám ta hra tak jde. Ale no tak ty jo. Rýno, dýno. Ježíš, já nevím, proč tu kravinu furt říkám, ani nevím, kde jsem na to přišel. Kamu! Kamu! Musíme vzít tenhle šutr! Tady jsou dva lemuři! Ten pták je ale bohatý. Ne! Moje shotguna! Další! Nice! Tyjo! Já bych to jako rád dneska dohrál. Ten, aspoň ten první akt. Jo, kámo, dělej. Jdi tam. Podle mě teďka, když mu zacpem, to musí slovit ty díry. Nebo co to je? To je asi krtek spíš, ne? Šmrcha! Tak, jednorožec! Oh.
To je mega dobrý, ještě do toho ta hudba. Tyjo, kámo. Tyjo. Sisel. Jo! A ty jo, Sisel! Prosím! To ještě není všechno! Hej, ty jo. Kámo, zavaž si tkaničky. Teoreticky už to je všechno. V tom kyblíku by ještě něco mohlo být. Jasně! Tak a teďka by to teoreticky mělo jít. Budeme se asi muset rozběhnout. Jo! Tak jsem se asi zasekl. Počkat, co? Cože? Co se děje? Jo, aha. Jo, takže nás zachránila brána, jo tak? Tak a dokončíme tenhle akt a pak už prostě tohle video skončí. Kamu, nech mě, já už to mám skoro hotový! Tak mě sežer. No, takže každopádně tohle bude ode mě pro dnešek oficiálně všechno. Díky moc, že jste se dívali a uvidíme se u dalšího videa. Čau! Ahoj, jsem tvůj soused, prosím, že tance vzpouze, když tě chytnu ze zadu, nechoď víc nám o zahradu. Jo, teď si nebezpečí, radši vezmi to zaječí, já tě nikdy tady nechtěl mít, tak teď dál nech mé plány být. Říkám ti věc zásadní, tak prosím tě, už vypadni.